nastupuješ, alebo jak si se vtedy cítil? No, to jako určitě to jako není snadný říct, že jdeš na léčení. Nevěděl si asi, že vlastně jaká bude? No, nevěděl jsem, jaký bude feedback a jako dost mi pomohla i Tereza s tím, jako jak to vlastně svým způsobem říct, tak aby to nevyznělo na piču. Yes. A jako svým způsobem jsem rád, že jsem to udělal, ale bál jsem se toho, no. Jako bál jsem se, jak na to lidi budou reagovat. A někteří na to reagovali fakt jako zbytečně debilně. No tak klasika internet. Ale to je klasika, ale já jako si myslím, že většinový feedback byl, že super, že dá se dokopí, bro, že fandíme ti, víš čo, takže myslím si, že to vystřelilo jakoby v končnom důsledku dobre. Určitě. Aj anti-youtuber o tebe napísali všechno, jak má být. Jo, jako v dobrom. Jo. Ty vole, to jsem poprvý.